Zdraví vás Mulder u dalšího pokračování Let's Play ze hry Far Cry 1. V předešlém díle jsme se dostali až sem konc. Pátrali jsme po vál všude možně, prolezli jsme jednu loď, jeden takovej vrak a teď máme zničit ten satelitní talíř, což jsme se dozvěděli v minulém díle úplně na konci. Což by mělo odlákat pozornost tady těch všech opičáků a my bychom měli... Počkat, já chci daleko hled. A my bychom se pak po té val měli samozřejmě nějak pohlédnout. Je nějaký potěr, nic velkýho. Protože používáš špatnou návnadu. Zkus tohle. Granát? Myslím, že nic. Freddy, ty se zbláznil. A unikla horku, stejně jako teď my. Taky si myslím. Vsadím se, že jejich šéf nebyl takový pošuk jako kr... Tak jo, tohle nás moc nezajímá. Slyšíš něco? Pion! Tak jo, zahlídli mě. To je myslím stejně nejlepší způsob. Normálně nahulváta. Do nich kropit a postřílet je, že jo. Ten hluk, který děláme, se samozřejmě roznáší docela daleko. Tak, tamhle ještě jeden. A nemyslím si, že je to přes celý ostrov. Tak jo. Lékárnička. Náboje berem. To každopádně, pokud by byly do P90. Jakože ne. Byl bych potěšen, samozřejmě, protože to je hodně dobrá zbraň a... A zatím si vystačíme teda jenom s... S M4, které je tady všude požehnaně, jak vidíte, válí se to tady úplně všude, náboje, zbraně, oni to nosej. No a my se samozřejmě musíme dostat někde tamhle k tomu talíři. Cesta bude dlouhá, aspoň doufám. Nebo myslím si, těžko říct, možná ani ne. Koukám, že talíř už se přibližuje nebezpečně rychle. Tady máme nějaké rádio, můžeme ho použít? Asi evidentně ne. Dalekohled. Jo. Jo, pomocí dalekohledu alespoň označíme všechny opičáky na minimapu a budeme mít trošičku přehled. Jak to myslíš? Myslím to tak, že ti rozstřílím škeblu na padrť. No a já myslím, že tady nikdo... Dobře poslouchej. Na kopci bys měl vidět starou pevnost druhé světové. Co nejdřív tam nahoru vylez a zlikviduj komunikační zařízení. Jo, tu pevnost vidím hned vedle toho satelitu. Oh, pozor. Sakru, viděli mě nebo ne? Tak jo, vylezli ven. Pro nikoho nepojedeš z metku. Tak fajn. Jdeme na to. Stejně to je úplně nejlepší volba. Kde seš? Škoda, že na tu M4 nemáme tlumič. To by bylo úplně bombastický. Ale to víte, tlumiče. Taková vymoženost, to přišlo až s moderníma hrama. Abyste byli neslyšitelní, nehluční, všechno vytřískali na jednu ránu úplně, a nevím, no. Když se střílí, tak to logicky dělá bordel, že jo. A M4 je hodně hlučná záležitost. Sakru. Musím střílet fakt po dávkách. Už jdeš na to? To můžeš. K sakru, ale chlapci jdou tady po mně někde zprava a já je absolutně nevidím přes to křoví. Kde jsou?
oni je odpraví, já už to úplně vidím. Ten je přede mnou, jak to, že ho nevidím? Kde seš? Dobrá, tebe bychom taky měli. Wow, teď jsem to v škaredě koupil. Co když zkusil P90? Wow, moc pěkný. Kouká, máme i víc nábojů do ní. Tak, hra uložená, takže kdyby mě teďka zabil, tak... O, 130 nábojů. Paráda, zdá se, že tady už chlapci tu P90 nosej taky. Takže... Vůbec se nebudu ostýchat. Celkem by se mi hodilo, kdybych našel někde... co to je? Banány? Tady chytali opice nebo co? Radioaktivní banány, OK, tak na to radši hrabat nebudu. Mohla by mi narůst třetí ruka. A to bych nebyl celkem šťastný z takového případu. O, nekecej, ostřelovací puška, Místo čeho bychom ji mohli vzít? Místo základovky. Takže, počkat. Tohle vážně nechci, a tohle chci. Tak, jak vidíte, můžeme pěkně měnit zbraně. Nebo můžeme vyhodit vyloženě M4, že jo, ono je to asi jedno. Protože máme už skvělou, docela skvělou náhradu, ale zase M4 je docela častá zbraň u těch stráží, jak kdyby náhodou se stalo, že dojdou tyhle ty náboje. Tak ať máme nějakou rezervu, že jo. Tak, dobře. Nevím, k čemu je mi teď to kulometný hnízdo. Možná to budu bránit, těžko říct. Pokusíme se jít nahoru. Šanci, když se budeš schovávat v džungli. No, otázka je, co jsou označené cesty, že jo? Dobře, tamhle máme hromadu cápků. A my kolem nich můžeme samozřejmě projít, že jo? Čistě teoreticky. Wow. Já jsem myslel pevnost z druhé světové, ne tank z druhý světový. My se musíme dostat nahoru. Tahle pláš je mi docela na prd, popravdě. Jo, ale bohužel já asi fakt budu muset projít přes tyhle opičáky, no. Nedá se svítit. Pro žádnou pomoc nejdeš. Nedostaneš mě. Ani náhodou, chlapče. Sakra, on mě vidí, ale já jeho ne. Kde je? Ty brďo. Tak jo, přijela pomoc. Ty, on ještě nezdech. To je hbitej prevít. No, docela jsme vystřelili hodně nábojů, což je nepříjemný. Ty brďo. Tak na tohle je taky velký bachanec.
Ale zdá se, že je to čistý už. Ale jenom se to zdá. No a nějaký zbraně? Kluci, žádný zbraně jste mi nenechali. Jo, tady je do P90, super. Jo, tenhle výbuch asi byl slyšet, dámy a pánové. Tak jsem toho drobečka přilákal. Jo, tak z toho drobečka přilákal, nekecej. Lovec žraloků, co? Toho chceš jíst? Ale ne, vytáhnu čelisti a pověsím si je na zeď. Bude to mi... To je drsňák. Pokud jsme uprostřed ničeho, jak to, že máme tenhle velký talíř? Nikdy ses nedíval do mapy, ty skotová hlavo? Jsme tady ostrovu. Tady nějaký strážnej hnedka nade mnou, to se mi nelíbí. Co to bylo? Tady se schovám. Co pro mě máš, snad ne granátek? Taková škoda. Stihl jsem tě sejmout dřív, než ho hodil, ale... Wow, to byl ukázkový headshot. Nicméně snajpři, to je pořádná pakáž, na ty musíte dávat pozor. Protože tady opravdu nevím, co by se stalo, kdyby mě trefil, jestli to je opravdu jednoranka. Koupíte ji a nazdar. Nicméně tu checkpoint. Sebereme nějaký ty náboje do ostřelovačky. No mohli bychom tu ostřelovačku aj vyzkoušet, dámy a pánové, co myslíte? Ty brďo, 18x zoom, to je krása. A ještě bych se musel trefit, že jo? Teď nevím, proč to tak cuká, jestli ono to jde. Jo, skrčením to trošku skorigujeme a zalehnutím to skorigujeme opravdu velmi moc. Dobře. Pomocí snajperky si v podstatě takhle můžeme... pozor. Vyčistit pevnost, hezky z dálky. A nemusíme zas tak nic moc řešit. Ty brďo, tohle bylo nepříjemný. Tohle bylo hodně nepříjemný. Jo, takže zdá se, že kluci na ně můžou zaútočit odkaďkoliv. A musím si dát bacha, protože už nemám kevlárek. Támhle ještě jeden. Co tam tancuješ takhle na schodech? Támhle další. Nádhera. Ta snajperka je luxusní, dámy a pánové. Ale možná bych s ní neměl tak nějak moc plejtvat. Protože si myslím, že to bude nedostatkové zboží. Tamhle dole na pláži jsme mohli klidně někoho odsnajperovat. No, to je moc daleko, už na to prdím. Paráda, P90 berem, všema desíti. Tady máme menší heal. Taková úleva. Doufám, že neměl fab time, chlapec. Snad ne. Tady by mě snad nikdo překvapit neměl. Tady je jenom malá zkratka, kdybych se chtěl proplížit. Ale kevlar, bral bych kevlar.
Nějak tady žádnej nevidím, což je průser. Co pak to je tady? No to nic, to je jenom zásobník. Položná krabice s náboji na zem, na zemi. Co pak to tady máme? Teď budeme sakra dělat. Bude to riskant, ale měl bych být schopen ten bezpečnostní zámek obejít. Čekej. Čekej, no to je skvělé. Raketomet. Jsi prozrazen. Míří k tobě námořní letecké jednotky. Očekávej je ze severu. Tak to je bez. Ty bro, doufám, že to... Oh. Tak jo. Jsem prozrazen, doufám, že mě netrefí. To by bylo docela nepříjemný. Máme něco za úkol? Nebo ne? Ten raketomet jsme asi nedostali jen tak pro nic za nic. Ubraň se, než Doyle zjistí kód dveří. No, tak dobrá. Bráním se. Je to těžká obrana, opravdu. A pozor, už jsou tady. Cože? To si děláte jako vážně srandu, že jsem raketometem nesundal vrtulník, jo? To ne. Dobře, ten je sundanej. A co ty posily? Půjdete, nepůjdete? Oni je můžou taky obejít tady spodem. Což by bylo nepříjemný. Mám to, prolomil jsem to. Dělej, Jacku, běž dovnitř. No to k sakru, jdu. Kmen mutagenu je silnější, než jsem původně předpokládal. Pokusné subjekty vykazují nadlidské schopnosti, ale jsou poněkud nestabilní. Jsem přesvědčen, že by se těžko ovládali. Přijal jsem opatření. Použil jsem své vlastní DNA jako nosič kmene. Možná je to se mnou podvědomě spojí. Pak je budu moct ovládat. Další testovací subjekty budou brzy připraveny k inku... K inkubaci, tak jo. Co to je za zvuk? Hej! Sbohem. Komunikační zařízení napájí benzínový generátor. Pokud umístíš na nádrže s palivem nálož, vyletí to celé do vzduchu. Aha, nálože, správně. Ještě, že jsem si jich pár do batohu nabalil. Nebuď kousavý, je to neprofesionální. Žoldáci používají nálože k čištění džungle. Pokud se trošku porozhlídneš, měl bys jich pár najít. Jo, to jsem se porozhlídl a samozřejmě jsem našel. Ohoho. Paráda, jsme zase hnedka plně vybaveni. Až teda na ten raketomet, který nevím, jestli ho mám vyhodit, nebo... Jo, ten asi vyhodím. Moc se neosvědčil. Ovšem nevím, kde teďka vezmu mačetu. No, to je jedno. Páni, na P90 už mám 200 nábojů v zásobníku, což je bomba. Tak jo, tady je zrovna jeden. Oho, to nevím, jestli stihnu. Sprintu, co to jde. Asi mě to připálí prdel trošku při tom výbuchu, ale... Potkáme se na molu na druhé straně ostrova. Je důležité, aby ses neprozradil, takže budeš muset nejdřív oblast zajistit. Dobře. Jo. Takže já vím přesně, jak zajistit oblast. Oh, ne, ne! Sakru, to se nedělá, napadnout mě, když přebijím.
Dalekohled by je měl všechny odkryt. No, evidentně tady nic není. Ale někdo mě vidí. Sejmu ho tým? Nesejmu. Ne, ale učím se fakt rychle, když po mně někdo střílí. Sakra. Já s tím lítat neumím, to bude těžkej fail teďka, dámy a pánové, ale... Aha, takže ovládání Rogala, totální trapárna. Jo, doufám, že ten vrtulník si mě nevšimne. To by bylo opravdu nepříjemný. Všiml si mě, demit. Tak jo, kam máme letět? Jo, už jde po mně i člun. To je celkem blbý. No, tady máme další trapáky. Popovaž se, žádný hnízdo kulometný. To měl být jako kouřovej signál, nebo co? No, každopádně dostali jsme se živí a zdraví, alespoň na tu druhou část ostrova, či co to je. Počkat. Tamhle jsou dva. Tamhle slyším nějaký vrtulník. Dobře. Půjdeme dál a nebudem to nějak extrémně hrotit. Jo, dva cápci na věži. K sakru, to byl výsadek. Oni tady normálně udělali výsadek. Hnedka vedle mě, Xindlové hnusný. Tady pomůže opravdu jedna jediná věc. Tady to nefunguje tak, že když je označíte dalekohledem, že vidíte nad něma nějakou tečku či něco takovýho. Tady je prostě musíte sejmout. Ho, já ho sundal, paráda. Ale ještě tam někde jeden zmetek a toho fakt jako nevidím. A myslím, že na něj i prdím. Kolikže máme v té sniperovce? O, něco málo tam bude. Tak jo, cápci jsou dole. Můžeme jít. Uloženo. Kevlar máme. Aspoň něco málo. Dobrý, zdá se, že mě nikdo nevidí. O, další várka banánů, doufám, že tentokrát nebudou radioaktivní. Minule mi na noze narostl šestý prst. Tak, super. Nebylo tady auto? Ne. Takže ty mi říkáš, abych něco zničil, čímž odlákám pozornost od něčeho, co jsem zničil předtím. Geniální. Tak. Přesně. Dobře ho setřel. Teď jsem to chtěl taky říct. My jsme odlákali pozornost zničením satelitu a teďka budeme odlákávat pozornost znovu, jak blbci, od toho, že jsme zničili satelit. No tak jako to... Ale, jaká vozidla, jaká akce?
Nic se nestalo. Vůbec, vůbec nic. Něco se mi nezdá, ještě mám pocit, že tady někde jeden je, ale... Jo. Dva dokonce. Tyhle sprintery moc rád nemám. Hlavně si teď musím dávat na, pozor na ten ukazatel. Wow, už dokonce 225 nábojů do P90. Na ten ukazatel, kdy mě vidí a nevidí. To je ta nejvíc stěžení věc tady. Jo, hodilo by se mi tady něco rozstřelit. Škoda, že teď nemám tu bazuku. To by byl jiný randál. Haha. Tak, ty seš tady někde, ne? Jo. Ty brďo, bacha, už jsou u mě. Ohoho. Sakru, co to je? Pustil poplach, to je blbý. Bych potřeboval, aby ten poplach byl vypnutý. Jinak tady na mě asi budou cápci furt nabíhat. Tak jo, elitní komando přišlo. A elitní komando taky odejde. Co ty? Zápek je tuhej, ale koukám, on to tady pere těžce přestan, což se mi nelíbí. Ou, k sakru. Dobře, jeden sniper dole. Rychle to vypni. Tak. Vůbec nic se neděje, dámy a pánové. Je, tohle to, kdybych rozstřelil před tým, tak to tady udělá pěkný bordel. Žádný poplach by nebyl. Jedno vemínko mě zahlídlo, ale to ovšem nic neznamená. Já se tady mezi tím pěkně porozhlídnu a koukám, našel jsem vestu. To byl aim, dámy pánové. To byl aim. K sakru, kdo mě viděl? Přes stěny nikoho neidentifikuju, což je blbý. Kde zbyl nebo nebyl? On bude určitě tady někde v tom stanu. Kevlarové vesty, dobře. Tady nikdo není, ale... Tady je někde vlevo. Ou, co to je? Co to je? Tohle se mi vůbec nelíbí. Zkusím to oběhnout. Jo. Takže dva cíle máme. Že by byl tady na věži. To ne. To není možný. A víš, jako možný je všecko zase na druhou stranu.
Pojď sem! Ty, on tam fakt je? Ne. Odkud to šlo? Jsem v prdeli, kámo. O, tak jo. Ty, co to bylo? OK. Tak jo, dámy a pánové, menší střížek, protože tady... Tahle ta základna je těžší, než jsem si myslel. Tady vyloženě chlapci jedou volhek a střílej prostě skrz stany do vás. Což jako... Sakra, to není možný zabít. Žádnou pomoc nezeženeš. Tak jo. Jedna věž. Tak. Dobře, vrtulník dole. Alarm ještě nikdo nespustil zatím. Tak, menší výsadek. No, tohle vypadá zase trošku víc nadějně, ale... Nechci to zakřiknout. Jo, zas vidíte to. On normálně tam kropí. Kropí přes stan. To je nenormální. Tady jste měli jasný důkaz, jak to stojí za prd. No, uvidíme, kdo tady zažije středověk. Haha. Tak, paráda. Hrozba byla eliminována. Prozatím. Doplníme kevlar. Byl bych rád i za nějakou tu lékárnu. Ale kdo ví. Co za svinstvo mi tenhle kemp ještě připraví. Jo, takže týpek s bazukou je dole. Ovšem tady je zase ten stejný problém, že... Někdo mě tady kropí... ...přes plátěný stan, takže musím počkat, až přiběhne ke mně. Jo, to je ono. A hleme se, tady je další věž, já doufám, že... ...na ní nikdo není. Jo, to byl myslím ten sniper, který ho jsem sundal. Takže to by mělo být relativně v cajku. Dobře, tak. Sezbíráme zbraně, alespoň doufám. Tak, nějaká P90, 160 kousků, tak se mi to líbí. Tady se to dá koukám rozstřelit. A, Serža! Čau, Seržo! Co pak tady hlídáš? A, heleme se, karta. Tak jo. Seržo, ty prevíte. Ty jsi přede mnou měl tajnosti. To se nedělá. Tak jo, co teď? Máme kartu, tak vlezeme sem dovnitř. Oho, zbrojnice, dámy a pánové. Těžká, přetěžká zbrojnice. Můžeme si tady nabrat do sytosti všeho možného. Harampádí, ale... Nemáme C4, takže pro ní musíme zajít a ta se válí tady na stole. Tak... Takže poběžíme zase zpátky do zbrojnice a tu samozřejmě vyhodíme do vzduchu teprve až... Nádhera.
Vyčin si vozidlo a jeď k molu. Jedu k tobě. No sláva. Ten zvuk se mi nelíbí. O, cože? To je přesně ono, dámy a pánové. On vás tady někdo začne hnojit přes... Jak tohle mám zabít? To prostě nejde. Vy nevidíte, odkud to je, a on vás vidí. To jsou prostě mrtvej. To nemám šanci dát. Něco mě napadlo, ale teď nevím, jestli přežiju ten běh. Musím, prostě musím. Tady někde bude určitě lékárnička, musí... To jako... Měla by být. Já doufám. Já se modlím. A jestli není, tak jsou prostě v loji, dámy a pánové. Tady je. Oh, ano, taková úleva. Každopádně teď bych se potřeboval dostat. Nějak tady do toho stanu. A aby mě... Ty brju, to jako vážně. Ale jo, týpka jsem asi zabil, takže v pohodě. Tady byl asi úkol takový, že jsem měl nasednout do vozidla a jet. A oni by asi za mnou pravděpodobně měli valit. Dej mi checkpoint nějakej, dělej. Budu za něj nevýslovně rád. Dobře, trošku jsme to tady pokropili. A můžeme valit dále. Ano, uložit hru. Nevěřili byste, jak tohleto, tenhle ten nápis, dokáže ulevit mé pochroumané dušičce. Ohohoho, ty bro, jaký zkratky tady jedu. Tak teda dobrá, tamhle nahoře máme fešáka, který nás minule odstřelil tou bazukou. Tak jo. Tahle hrozba je zažehnána a my teda můžeme pokračovat zpátky, nebo zpátky. A ještě je tady jeden, fajn. Můžeme pokračovat sem na molo. Dokud jsme v autě, tak je tady zkusíme trošku pokropit. Jestli to bude možné. Teď se trošičku bojím, abych jako... Já koukám, je vás tady víc. Tady je taky ještě jeden fešák. Tamhle je taky jeden. Pak musím dát bacha tady na toho. Stopro tady byl ještě schovaný jeden. A toho se právě bojím. Aby mě tady neodstřelil. Tak nic, na něj půjdeme asi normálně. Co to je za krasavici? Tak, jaký máme zbraně? Tohle můžu vyhodit. To nechci.
A vezmu tady tohle. No tak, zeber to. Jaha, to je M4, jenom obyčejná. Škoda. Spíš mrknu tady dovnitř, jestli tady není záchranka nějaká. O, jakože je. Jako je ten zvuk úlevy. Jo, aha, to je s granátem, ono to ze začátku vypadalo, jak kdyby to, jak kdyby to byl rotačák, alias Mařena. Kde v podstatě... my jsme měli hodně, ale hodně moc. O, co to je? Jo, to asi proudí elektřina tady, pořád stále. To bychom měli hodně moc nábojů a... trošku by to ale cukalo podle mě, no. Kovil bych rád, kdyby jsme tady třeba měli ještě nějakou vestu, ale to už bych chtěl možná i moc. Tohle rozstřílet prostě nejde. Tady nějaký další granát, aby se neřeklo. Třeba taková vesta schovaná někde, víš co, jako že bych se k ní dostal. Hide and seek. Tak nic no, dámy a pánové, půjdeme dál. Snad mě ten proud nezabije. Naštěstí je to v cajku. No a co my musíme? Dostat se sem na molo. To bude pravděpodobně náš escape. Tady odtud. A tamhle už něco jede. Doufám, že to náš spojenec. No a titulky tu nejdou. Což nevadí. V podstatě šlo o to, že přišel, řekl mu, ty seš Jack. Důležité vězně do bunkru na druhé straně ostrova. Na druhé straně? Mají tam radarové sledovací centrum, který by nás objevil. Lepší bude prokousat se výzkumným zařízením. A co tam zkoumají? Nemůžu teď o tom mluvit, prostě si dej pozor na všechno, co se hýbe a pokud něco vypadá nebezpečně, no tak to nebezpečné je. Jo, jednoduše zastřel to. Bylo tam něco v tom způsobu, on přijel na člunu, ty seš Jack, ano, jak to víš, teď vlastně tam promluvil do toho sluchátka, že jo, jemu se ozvalo z vysílačky a pak mu říkala v člunu, ať si radši sedne jakoby k němu a schová se, aby ho nikdo neviděl. No a objevili jsme se tady. Máme se dostat do výzkumného zařízení a taky se máme dostat do jeskyně. Tak fajn, dámy a pánové, já si myslím, že pro dnešní díl to bude všecko. Pokud se vám líbil, nezapomeňte dát palec nahoru. Vpravo dole budete mít okno s odběrem mého kanálu, pokud chcete vidět víc mých videí. Vpravo nahoře bude playlist na celou tuto sérii. Vlevo budou dvě hry, které jsem nedávno hrál. A dole v popisku pod videem odkaz na moji facebookovou stránku na stream. Tímto se s vámi loučím a u dalšího pokračování Far Cry 1 se budu těšit. Čau.